jedino. Mou budeš zásnou květinou. Mým budeš sluncem, které vychází na krajinou. Mou budeš nocí plnou zvěr. Cílem všech započatých cest. Mým budeš štěstím, které mi schází. Každou vteřinou hledám kalendáři, kudy chodí, ten vidět oltáři doprovodí. Mou budeš a pak celý svět, lásku nám bude závidět. Hvězdou jejich stále nás doprovází, budeš jedinou. Dovolte mi na úvod pár slov.
když v roce 1914 končila světová válka, Lidstvo za sebou mělo nejtragičtější válečný konflikt v dějinách. Tato válka se dotkla snad každé země, nebo každé obce, a takřka každé rodiny českých zemí. V této válce byl poprvé užity hromadný zbraně hromadného ničení, poprvé byly využity bojové plyny. To ale ovšem lidé nevěděli, že o pouhých 21 let později, 1. září 1939, německým útokem na Polsko, začne světová válka druhá, která co do důsledků bude mít daleko tragičtější, daleko větší dopad na lidstvo. Na konci této války byla použita nová zbraň hromadného ničení, atomová bomba. Přesto mezi oběma válkami je jeden rozdíl, bohužel velice tragický. Zatímco v první světové válce umírali především muži na bojištích, ve druhé světové válce největší podíl na obětech čítáme mezi civilním obyvatelstvem. Události, které se děly vůči civilnímu obyvatelstvu v druhé světové válce, se nemění toho popisovat. Stejně tak jako každé obce, tak osud obou válek zasáhl do Lovčic a jména těch, kteří položili své životy, jsou vyryta dodnes na tomto pískovcovém paládníku. Shodou okolností rok 2014 je rokem, kdy si připomínáme své výročí založení legií. A to bez rozdílu, zda jde o legie italské, francouzské či legie na Rusy. Dodnes mají legionáři ve světě poměrně rozporuplný význam, ale je nutno dodat, že tento význam činí hlavně rozdíly mezi jednotlivci. Legionáři jako takoví pomáhali vybojovat vlastní krví a odvahou na bojištích československou svobodu a věřte mi, že z dobových análů to není tak dobře popsatelné, ale pokud se bavíte s někým, kdo to zažil, tak po několika staletí nadvlády Habsburků byla opravdu ta euforie z toho, že jsme konečně Československo velká. My tady máme také legionáře. Máme tady na památku pamětní desku na pana Josefa Suchokleba. Ten se účastnil od roku 1916 do 50. úderného praporu vojenských akcí a osudnou se mu stala až ta poslední 18. srpna 1918, kdy padl v těžkých bojích o železniční stanici Posolské a Rasovi. Jen patří tím, finanční stráže. Proto legiím nejen panu Suchokovi patří velké díky. Dámy a pánové, nyní bych poprosil zástupce obou pořádajících spolků přednostní muzea Sazené a četnické pátrací stanice Pardubice, aby pomníku a pod pamětní desku položili květiny a věnce. Voda hůří, poručí nám, boli šumí, pustali nám, co děsí se jara květ, zemský Doufám, že ve vašich očích to byla důstojná památka. Děkuji.
Fuj, taková šteka, takové počasky, vedro, kolegové si užívají, jak mě se opalujou na stanici, mě vyhnali na hranici, a ještě k tomu na kole, oni mají motorky, a já to musím všechno odníst na kole, prej, kdybych někoho potkal, tady není ani živáčka, ježiš, teda vás tady je, cio. Oni mi řekli, že když někoho uvidím teda, ale teda vás tady je, no počkejte. Pardon, to vedro je svině, no. Mám vás za ten náš spolek, nebo za ty spolky, Pevnostní muzeum Sazené a Četnická pátrací stanice Pardubice přivítat na dnešní ukázce Boj o republiku 1938. Uvidíte boj, nebo respektive divadelní představení, které bude na motivy skutečných událostí z českého příhraničí. Nejprve z let 1936, to bude taková ta mírová doba, a pak z roku 1938, kdy výrazně přituhne. Samozřejmě dnešní ukázka by nebyla možná bez pomoci některých subjektů. Musím zmínit, že akci finančně podpořil Královéhradecký kraj, za což děkujeme moc. Nezapomenu určitě na obec Lovčice, nezapomenu určitě na firmy Promat Service, což je firma, která taky tady sídlí. Nemůžu zapomenout ani na TPC a Kolín, na firmu Uniprex u Uniformy, ale hlavně oni nám tady do ty naší vesnice přivezli takový nádherný tank. Sice měl jet v ukázce, což se nepovede, ale nicméně ten tank, který tam vidíte, teda pokud jste viděli, tak to je pícha. My v tom předválečném vojsku, to byl základ, to frčelo. Akorát, že dneska o těch 75 let později, což jich je jenom 6 v Evropě. Nějak se to úplně nepovedlo, nicméně jsme rádi, že díky VHU Praha aspoň tenhle krásný exemplář tu máme. No, já, chápejte, ona je vedro, já jdu do stínu. No nicméně, co jsem měl udělat, to jsem předal, jo, takže informace máte. No, a já projdu tady tím úvozem přes ten les a ono za chvilku stejně tady bude nebezpečno, já radši jdu. Vítám vás na ukázce, respektive vítám vás v roce 1936. Zkuste se ponořit do českého příhraničí. Pro vaši představu máte i tam ty cedule. Naše obce se jmenuje Pastviry. A tady kousek za náma je říše a první vesnice v říši je Greenwald. Tam jsou takový nepokojní lidi, ale s námi vycházejí v té mírové době ještě dobře. Nicméně, v naší vesnici fungovala třímužová četnická stanice. Nicméně, v každé správné vesnici byla hospoda. My ji máme taky, máme tam sympatického výčetního, pana hospodského, jsou ještě sympatičtější, i když občas dosti temperamentní paní hospodskou. A vaří tam výborné pivo. Scházejí se tam jak Češi, tak Němci na pivo. Ono v takovém vedru, ono se tam prakticky nic jiného pořádně dělat nedá. Tady se scházeli tedy místní. Pokud jsme v roce 1936, tak ještě v klidu, v míru, v pokoji, ještě v té době žádné půtky mezi Čechy a Němci nebyly. Takže jsme v mírové době, kolegové ze německého Freikorpsu se netají už svými znaky na rukávech, příslušenství ke straně komráda Hedlajna. A v podstatě to, co vidíte, to je takový běžný, pohodový, slunečný den. Samozřejmě, jak jsem říkal, v té hospodě vládne sice na oko pan hospodský, ale ve skutečnosti vládne rázná paní hospodská. Ale ona, když má dobrý den, tak se dokáže usmívat, takže se to docela i snídá. A dokonce je vidět, že je to ještě mírová doba, protože Němci dokonce i slušně pozdraví.
když něco chtějí, tak i poprosí, což v pozdější době rozhodně nebývalo zvykem. Německá strana jako tradičně pohoda, klid, pokud možno žádný stres, ono to všechno Češi stejně nějak vyřeší, a když to nevyřeší, tak to bude stejně na nich. Takže z německé strany pohoda, klid. V naší hospodě se vaří výborné pivo. A leckdy se stává, že někdo si nedá jedno, dvě, někdo si dá třeba 4-5, a potom se náležitě zpumprlíkuje. A je vidět, že je velké teplo, protože hospoda je plná. Četníci konají běžnou službu, která jim ukládala kontrolovat občany. Když se podíváme do naší hospody, tak tam je opravdu velice živo. Ježi se rozhodl vykonat potřebu, což se samozřejmě v té době opravdu nesmělo. No, snaha se občerstvit omýtce vodou. Četníci se nejdřív snaží proplesknout, přimět k vědomí. Ano, když to nepomůže, tak nastává nejlepší křísící prostředek. A křísící prostředek? Vidíme, že samozřejmě v obci, jaké byla trafika, kde místní mohli sehnat dobový tisk, dobový denní tisk a samozřejmě kuzovo. Ním si se stalo, že jedna z místních dam přišla trochu spucovat svého manžela. Něco v tom smyslu, že prakticky pořád sedí v hospodě, nic nedělá, jenom se fláká. A nyní došlo ke klasické hádce, kde jeden naskmul druhého, že mu žena chodí za jiným a že má takovýhle parohy. Ten si to samozřejmě nemůže nechat líbit. A je vidět, že oba tábory si sedli odděleně a ta pře jim neudělala dobře. Mezitím, zatímco hospodská se snaží uklidnit tu situaci, trošku schladit horké hlavy. No a nyní přiběhl mladý Klečina, který se jel roznášet letáky Konráda Heinleina, a uvědomělý Čech mu nejdříve spílá, teď mu dokonce vyrazil letáky z roky, do akce byl sám pán velitel a ten se hodlá uklidnit toho Klečinu, vysvětlit mu, co jde. A správným způsobem ho umravnit. A teď se strhla i nějaká rohačka v hospodě. A krvačka obou táborů se zdá být zažehnána, i když u těchto horkých hlav člověk nikdy neví. Nyní se přesuneme z toho poklidného roku 1936 někam do začátku září 1938. Atmosféra mezi tím výrazně zhoustla. Mezi německým obyvatelstvem a českým obyvatelstvem už jsou poměrně velké třenice, už je ta situace velmi nervózní. Je to znát na každém kroku v pohraničí. Je už víceméně terorizováno lehkým způsobem české obyvatelstvo a Němci dávají najevo svou nadřazenost. Z hranic přijíždí na motocyklu příslušník státní policie, který přiváží četníkům depeši nějakou důležitou zprávu, protože na hranicích už se toho děje poměrně dost. Sice je relativně klidná situace, ale nějaké náznaky o tom, že Němci odcházejí ve velkém do říše, údajně se mají zbrojit. Samozřejmě už probíhají první půtky mezi Čechy a Němci a Češi už pomalinko přestávají i do naší oblíbené krásné hospůdky chodit, protože
je štval neustále narážky ze strany německého obyvatelstva. Darüber hinaus weitere 84.000 Arbeiter. Darüber hinaus 100.000 Mann Reichsarbeitsdienst. Zahlreiche Pionierbataillone und Infanteriedivisionen. Unbesehendes Material, was durch andere Transportmittel angeliefert wird, schafft allein die Deutsche Reichsbahn nunmehr fast täglich 8.000 Eisenbahnwaggon. Der Gesamtverkauf an Kies beträgt täglich 100.000 Tonnen. Prof. Z 12. září 1938 Adolfa Hitlera v Norimberku. Byl štvavý proti Československu a v podstatě byl signálem ke všem teroristickým akcím na území Sudet. Na území, kde vidíte Freikorps, tak ty se cvičí v hodu granátem. Nach ihrer Vollendung umfasst sie insgesamt über 17.000 Panzerbetonwerke. Hinter dieser Front aus Stahl und Beton, die zum Teil in drei Linien und an einzelnen Stellen in vier Linien eine Gesamtdicke bis zu 50 Kilometer erreicht, steht das deutsche Volk in Waffen. Jak jsem říkal, projev Hitlera byl velmi štmavý a v podstatě ono se to ještě oficiálně nikdy pořádně nepotvrdilo, tak to byl ten hlavní signál. Ano, skupinka z hospody, která podléhá nějakým tlakům pod dojmem Hitlerova projevu, tak se snaží doprovokovat četníky. Samozřejmě četníci mohou reagovat pouze do jisté míry a použít střelbu vlastně v podstatě jim umožňovala akorát přímé ohrožení jejich vlastního zdraví. Ale vidět, že četníci zachovávají chladnou hlavu a že nakonec příslušníci Freikorpsu odchází s nepořízenou. Z Německa teď přijíždí osobní vůz, na jehož zadních sedadlech jsou dvě vláčná těla. Dojíždí a řidič informuje Němce o tom, že za ty zbyté Němce v dovoze zodpovídají Češi. Teď je tam prudká hádka o tom, kdo co, jestli opravdu za to mohou Němci, nebo za to můžou Češi, samozřejmě každý z táborů má svou pravdu. A přijíždí automobil, který přiváží jakousi dámu, která vystoupí. Ano, vypadá to, ano, má nějaký zápisový blok, takže novinářka, která se bude snažit získat o incidentu samozřejmě čerstvé informace. No, jakož to je hornová novinářka, tak samozřejmě to nebylo povůli ani jedné straně. Takže teď se novinářka snaží zjistit. Tehdy byly ale novinářky poměrně běžnou praxí. Samozřejmě v době první republiky, kde většinu takovýchto profesí zastávali muži, tak ty oddíle ženy novinářky byly velice ambiciózní a samozřejmě se chtěli prosadit. Četníci vyprovázeli novinářku, protože už začínalo být poměrně velmi nebezpečno. Němci už se v té době nebrali servítky opravdu s nikým. A v českém příhraničí začínalo být velmi, velmi nebezpečno. Sudetští Němci ne úplně v klidu, ale nakonec odešli s hanlivými pokřiky nejen na stranu Čechů, ale
hlavně na stranu československého četnictva. Sudetoněmeckých příslušníků Freikorps si to zřejmě nenechala líbit a jdou demonstrovat před četnickou stanici, protože řešení té situace s těmi dvěma zbytými Němcemi evidentně nebylo po jejich vůli. Četníci ještě stále mají autoritu, nicméně obávám se, že už to nebude dlouho trvat. Vidíte, že v kupce Syna potají příslušníci Freikorpsu, tahají ukryté zbraně, o kterých četníci zatím nemají ani ponětí. Ale vidíte, že Němci něco chystají. Podlehli přesile. Dva, kteří ten úder nečekali, byli zabiti. Byly vymlácené, byla vymlácena okna. Němci strhali československou vlajku a snaží se dobít na toho odvážného, který se zabarikádoval uvnitř. Povedlo se jim vytáhnout velitele četnické stanice a to je ideální cíl k tomu, aby opravdu ukázali nadřazenost a poníženost Čechů. Němci se užívají dobytého četnické stanice, samozřejmě se snaží o získání nějakých dokumentů, snaží se o zdemolování úřadu četnické stanice, kontrolují ještě jest, aby nenašli dokumenty důležité pro výzvědnou službu Abwehr. Jenže netušili, že v obci u nás je ubytováno družstvo stráže obrany státu. Překvapení hledanovci nestíhali reagovat. Družstvo stráže obrany státu reagovalo na výstřely, které se linuly před četnickou stanicí. A nyní se jim podařilo v podstatě Freikorps vytlačit z obce. Oba strany si pozbývali své raněné a padlé. Sudetoněmečtí Freikorps samozřejmě nemohou porážku unést, protože její hlavní cíl v září 1938 je dělat neklid, narušovat pokoj v pohraničí, narušovat klid československých jednotek. Je to chvíle napětí, je to taková, dá se říct, hra na čekanou. Sosáci připravení, protože čekají ze strany sudetoněmeckých jednotek nějakou podlost. Ani jedna strana, jak je vidět, nechce udělat taktickou chybu. Jednotky stráže v rámci státu se zakopaly na svět na pozici v hospodě. Freikorps využívá každého volného místa. Freikorps udělal útok, při kterém přišel pár mužů. Je na sosácích, aby přebral iniciativu
a 16. jednotka stráže obrany státu má proti útoku, snaží se vytlačit ty zbytky německých jednotek. Německé národnosti spartel svých sokolovců, která jednotka stáže obraní státu dozad a v podstatě sosáci se obraní do kleští. Jednotka stáže obraní státu nemá šanci na tuto převahu reagovat. Prakticky bránit dvě strany je nemožné. Dost často byli financové četníci, sosáci, ubíjeni, byli znepořeni a tak dále. Prostě to, co se bylo v pohraničí, to mělo znaky oficiální teroristické války. Opravdu by to měla být potupa a ukázka německé nadřazenosti. Myslím, že ta nenávist, kterou Němci 38. vůči všemu českému měli, byla opravdu obrovská. Právě dostala nedaleká vojenská posádka, která posílá drosto na pomoc. Armáda evidentně dostala pod svou moc a kontrolu obec a v podstatě to, co zbylo zabitek Free Corps, tak v podstatě se stáhlo kompletně za hranice. Dámy a pánové, to, co jste teď neviděli, to byl jenom v podstatě začátek toho, co se bylo. Dalším dílem bylo 30. září 1938. Dámy a pánové, na závěr dojde k uctění památky všech těch, kteří za obou válek, ale i mezi válkami bojovali za naši československou svobodu. A dá se říci, že díky nim jsme teď my tady a dokážeme si po těch letech jejich boj připomenout. Jako vzpomínka zazní československá státní hymna tak, jak byla odehrána v dubnu roku 1938 v Československém rozhlase.
Jednotky Československé moci k noze zbraň. Dámy a pánové, děkujeme za vaši účast a váš potlesk náleží všem mým kolegům.